Dobrý den, já jsem Tereza Trčková a jsem tady za klub Kamera. Dnes jsme si do našeho klubu Kamera pozvali paní ředitelku Blanku Váňovou a položili jí pár otázek. Proč žáci na gymnáziu nemají předmět člověk a svět práce? Já se domnívám, že ministerstvo školství, když schvalovalo rámcové vzdělávací programy, tak mělo v úmyslu, aby studenti gymnázia pokračovali dál na vysokých školách, to znamená, měli dobré základy z chemie, z fyziky, z matematiky a z cizích jazyků. Proč se v roce 2013 sloučily školy Komenská a Opavská? No, problém bylo asi gymnázium a střední škola na Podhradí, které se měly sloučit, a protože gymnázium se nechtělo sloučit se střední školou z Podhradí, tak se rozhodli, že se budou chtít sloučit se základní školou na Komenského ulici. A zastupitelstvo potom rozhodlo, když už tedy slučovat, že se sloučí i dvě základní školy, protože v této době bylo už na základní škole na Opavské ulici necelých 200 dětí, no a že vznikne jeden společný školní areál. Můžete posluchačům říct něco na téma Krček? Krček je naše téma velmi oblíbené. Stojíme o to, aby se budovy propojily, aby žáci nemuseli chodit venku, protože školní výuka probíhá hlavně v podzimních, v zimních a jarních měsících. Prší, sněží a takto by mohli projít takzvaně suchou nohou z budovy do budovy. Nicméně kauza Krček hýbe Vítkovem. My víme, že je to pro nás podstatné, že je to pro nás velmi důležité, ale nevíme, zda to takto chápou i zastupitelé města. Děkuji vám za rozhovor. Naschledanou. Naschledanou.